Jaro 1945. Květnové povstání českého lidu. Na autentických dobových snímcích můžeme sledovat průběh bojů v Rožďalovicích na Nymbursku. Dnes se to může zdát snadné, ale tehdy byli všude kolem pozuby ozbrojení fašističtí vojáci. Mluví autor fotografií Jiří Pour. Mým úkolem bylo hlídat německého hejtmana. Dostal jsem pušku a druhý strážný ruční granát. Jemu bylo 16 a mně 17 let. Jistě si dovedete představit, jak nám asi bylo, když v noci Rožďalovice napadl silný německý oddíl. Druhý den v poledne přijeli z blízkého Kopilna partizáni s obrněným vlakem a Němci vytlačili do lesu. Brzy po odjezdu vlaku ale Rožďalovice napadla další německá jednotka a vzala sebou na 80 rukojmích. Jenom díky těm nejstatečnějším a zejména tomu, že Rudá armáda rychle postupovala, neskončili upáleni v jedné ze stodol v nedaleké Tuchomi a Rožďalovice nebyly srovnány se zemí fašistickými tanky. Já jsem chtěl zachytit všechny události kolem bojů za osvobození a příjezd Rudé armády. A tady je záběr německého hejtmana, jak vyjednává o kapitulaci. Mám tu dokonce i ústup do lesu při posledním útoku fašistů, kdy nad námi létala německá letadla. Na tomto snímku je ten obrněný vlak z partizány. A tady jsou snímky z příjezdu Rudé armády a definitivního osvobození naší obce. Některé události jsem nezachytil, ani nemohl, ani to nešlo. Nemám ani poslední fotografii nejlepšího kamaráda Váši Taraby. Padl 7. května, když ho zasáhla německá střela Dum-Dum. V celé řadě našich měst a obcí byla tehdy obdobná situace. Svoboda musela být vykoupena krví. Mluví svědek a autor fotografií Miroslav Dusil z Prahy. Já jsem fotografoval i za okupace. Ovšem bavilo mě to už od dětství. Ale tady se objevovaly takové situace, které jsem si říkal, že bych si měl uchovat. Byly to různé nápisy na ohradách, různé nápisy po hospodách, zákaz vstupu židům. No až přišel 5. květen, a začaly se stavět barikády. První byla tady hned pod námi v Biskupcově ulici, další v Jesenince. A pomalu to postupovalo až dolů k bývalé Sokolovně. Tady ke konci okupace v části školy na Pražečce, která je tady kousíček za mnou, ubytovali bývalou Hitlerjugend, už převedenou do žlutohnědých uniform SA. Byli to mladíčci, tak 14-17 let. Ale co se tam dělo po 5. květnu, to nikdo sokoli nevěděl. Tam ta skupina těch mladíčků sadisticky ubila několik desítek lidí, které pochytali v okolí školy v době po 5. květnu. Naprosto bezdůvodně fanaticky je tam zlikvidovali. Teprve když naši osvobodili tu část obsazené školy, přicházeli lidé, kterým chyběl někdo z rodiny a tady objevovali skrvavené, znetvořené tváře osob z jejich rodin. Já jsem nemohl fotografovat ani ty mrtvé, ani ty, kteří je oplakávali. Nemohl. Nešlo to. Vypovídá další svědek, Josef Vejrostek z Lahovic.
dne 5. května jsme ozbrojili menší německou posádku. Ovšem, přesila Němců byla tak veliká, měli tanky, obrněné vozy, děla, minomety a my jsme museli ustupovat. Tak tady byl zastřelený důstojník SS naším bojovníkem. Od té chvíle se začali mstít našim občanům. Vyvedli tady naproti z domu Klomínka a jejího syna. Zastřelili je na místě. Šli dál k Červenkovu. Tam jich vyvedli 6. Stará babička, 80letá, bohnutá, zastřelili, pak střelili paní Červenkovou, pak její dceru Aničku, pak Štěpinu, tu nestřelili, ale ta se lekla a padla a na ní padnul zastřelený její otec. Pak byl zastřelili ještě učitelé Procházku. Pak šli naproti a vyvedli Aničku Podolskou, 16letou, rovněž ji zastřelili. Pak šli dál, vyvedli pana Tomáška, taky ho zastřelili. Pak, když Němci odešli směrem na Prahu, vyvedli tady Císařovského, zastřelili ho, šli dál, zastřelili dalšího domu pana Svatoše. Pak pokračovali dál, vyvedli další Hrušku, chlapce Hruškovic a Majerika. Zastřelili všechny 3 a tomu Majerikovi navíc uřízli v obě dvě uši a uřízli mu jazyk. Pokračovali dál k Zimovům, tam vyvedli 4. Pana Zimu, syna Josefa, pak bratři Linhartové, Jendu a Václava. Zastřelili a pokračovali dál do obecního domu. Tam byl obecní strážník, otec 4 dětí, Štajmar. Vyvedli ho, zastřelili. A pak ještě jednoho z Prahy. Já jsem se schoval v tomhle domě, kde jsem bydlel, v čísle 46. Z toho domu nás vzali Němci, bylo nás celkem 5. Šli jsme tou uličkou na hlavní silnici a tady jsme museli přes toho Honzíka, jak z něj šla krev, přejít. A tím jsme se stali prvníma rukojníma. Odvedli nás k mostu do té strže, raněný dali zvlášť a ty zastřelili u mostu. Po dlouhým čekání nás potom seřadili a vedli nás k velké kukli v té barikádě. Když nás Němci přivedli asi na 6 metrů k té velké barikádě, vyskočili za barikádou bojovníci a začala velká přestřelka. My to využili a skočili jsme sem do pole. Ti, kteří byli blízko, skočili pod most, já už jsem nestačil a slehnul jsem si do pole. Ostatní, kteří utíkali k Vltavě, všechny Němci zastřelili. Nezapomeňte, lidé. Nikdy na to nezapomeňte. Thank you.